Řekli jsme si s Dragem, že bychom mohli pozvat jednoho člena Mindru do takové jedné soutěže. Drago bude stavět charakteristickou věc pro nějaké youtubery a my budeme mít za úkol je uhodnout. Sám nevím, co bude stavět, ale výhra bude skvělá. Dámy a pánové, zanechte like, odběr se zvonečkem a jdeme na to. Bohu, jmenuji se Hlovice a jsem další videa, dámy a pánové, na Mindru. Jsem tady teď společně s Citronem a Dragem. Ahoj kluci. Takže nazdar lidi. Ahoj. A dnešní video bude trošičku speciální, protože to nebude klasický let's play z Mindru, ale bude to taková čelečská soutěž tady pro Citrona. To, že vlastně budeme hádat youtubery, Drago bude stavět 4 různý youtubery, 2 český, 2 slovenský a my s Citronem budeme mít za úkol hádat, co teda to bude za youtubery. Ještě teda, abych řekl trošku líp, tak Drago vlastně bude stavět charakteristický věci k ním, nebude stavět přímo jako sochy jich, těch youtuberů, ale bude stavět různé věci, podle kterých bychom je mohli uhodnout. A mimochodem, jak můžete vidět, tak mám takový speciálnější skin. Pokud byste neviděli ještě video, kde 100 hráčů chytalo Pokémony, tak si běžte podívat, máte teď vpravo nahoře v kartě. A jo, asi tak, tak jo, kluci, můžeme jít na to, takže Drago, já ti tady postavím krásné šipky. No, pozor, pozor, a ty jsi neřekl, ale že my soutěžíme o Netherite, pozor, jo. Jo, a jo, vlastně ještě od Drago, položíš zde cenu, prosím. Tak já si ji okay. Zatím vezmu, ne, hele, dobře. Vyčistíme tady to a Citron vlastně soutěží o menší výhru, možná trošičku větší, menší výhru. Dejme tomu nějak třeba takhle ještě, tady hodím jeden, třeba takhle, to by stačilo, ne, asi, co myslíš? Jo, já myslím, že to je úplně krásný, úplně valím diamantový oči. Paráda, no, něco takovýho. OK, tak jo, hele, takže tady to necháme takhle jako motivaci pro Citrona a jdeme na tak, to. Tak, tak, jdeme tak, hádat. Najprv tebe postavím a potom se můžete pýtat, okay. Kdyby náhodou nevětě, budete se střídat, najprv si můžete dát, my se rozhodnitě a my můžeme začít tak, že tak jo, počkej, já bych se ještě otočil, otočíme se Citrona, nekoukej se a budeme se koukat, až to dostaví, co ty na to, Drago? Dobré, to by bylo okay, lepší, lebo potom by si to mohli hádat, popri tom, dobré. Okay, jsem si říkal, že už budu vykřikovat, gamer. Tak co, Drago, žádná nápověda takhle nepřijde? Ne, nač by si potřeboval nápovědu, podle mě to hned uhádneš. Jo. Přítel na telefonu. Názor publika. Napište do komentářů, co si myslíte, že to je podle toho, co vidíte. Přesně. To můžete určitě, dámy a pánové. Který youtuber? Nápad. A tak já přijdu takhle za tebou dolů, ať tady není smutno. Děkuju, já tě nevidím teda, tak, ale děkuju. Já to tak trošku, no, jako levým okem, takže Drago, jak jsi na tom? No, já už pomalu mám hotové, zatím ještě chvilku. Okay, já se těším. To bude určitě obří žlutý citron. Ale kdo by to mohl být? Já si myslím. A počkej, ale on to postavil celkem rychle, viď? Na kaši, to bude na kaši, já si myslím, to bude na kaši, ale. No dobré, mám. Můžem? 3, 2, 1, teraz. Pinky! Pinky! Nie. Ne? Jo, dort, nevím. Fatty Pillow? Ano. Yes! Jo, no jo, když to je donát. No jo. Ano, je to Fatty Pillow. Hezky. Wow, to okay. Je dobrý, to by měl tlustý Karol radost, tohle je to hezký. Paráda, to je hustý. Tak jo, hele, první by bylo, první bod je teda můj. Gratuluju. Já jsem si říkal, to bude někdo z Mineru a potom jenom, no jo, teď to je Fatty, to je jasný. Já jsem si taky říkal, to bude někdo z Mineru, no, ale jako, asi ne, to jo. No je to kompliha, je to do nás. Nenechám se zmást teďka, tak to nebudu soustředit jenom na Miner. OK, tak hele, posrem Shulker. Zase se otočit teda, pojď Citrone. Ano, otočen. Mezi tím si můžeme prodnout krásně tvojí zeď tady kaktusovou. Jo, největší. Já jim stavět dalej teda. A OK. Další stavba, teda stavba bude trošku tlhšie trvat asi, předpokladám. OK, dobře. A bude trošku větší, takže tak. Dvakrát okay. Fatty Pillow. Dvojnásobnej. No, dobré to vyzerá, není to až tak zvláštní. A kdo to je? Ment, pasti na blbečky. Já bych teda spíš řekl, že Akary, no, kdyby to byly pasti. Tak schválně, kdo to bude. Hele, já mám dva typy upřímně, jo, co vyhrknu hnedka, jako co to uvidím. A pak to nevím. Máš taky nějaký typy Citrone? Nemám, teď youtuberů je strašně moc, to by mohl dát kohokoliv. Tak si vem třeba Draga, jo. Koho by tak jako si chtěl postavit? Drago, koho by si chtěl postavit? Já nevím, terakotovou armádu. Když je dračí bojovník. No, už pomalu dokončím, ještě hore musím přidat bloky, takže dáte mi chvilku. Dobrá. Musím to dorovnat, protože budeme mít pár těch staveb, jo, takže nesmím ztrácet
ztrácet body. No, je to pravda, citrony. Takže nahoď pořádný tryhard, stejně jako diváci, doufám, už nahodili like a odběry se zvonečkem. Říkáš nahoď, jo? Tak já nahazuju. Já jsem tě trošku nahodil dolů. Jo, děkuju. Takhle se zbaví to, jo, konkurence. Takhle ty na to. Řekl jsi, že tě mám vyhodit, ne? No, zahodit. A já mám pomaly hotovo. Tak jo, můžeš odpočítávat. 3, 2, 1. Reddit, ment? Ne. Tyjo, jo, Checkcloud, tyjo. Nie. Agraelus. Nie. Tyjo, kdo taky si ještě jeden Reddit, sakra. Já jsem jenom podmenta Reddituje. Ne, Vedry to taktěž nie. Já by mě napadl první člověk, kdyby se mi ukáže Reddy takto. A jsou to jenom československý, jo, teda? Ano, ano, jasné. Kdo ze Slováků? Jo, ale... Asi mistr, asi ne, ne? Dušan? Ano, Duklok. Dušan. Aha. Ano, jo, Dušan. No jo, teď on hodně redituje. A to máš dobrý, koho by si postavil slovenský drago, že jo, Dušan? No, tak zdravíme Dukloka, hezký, hezký. Yes, hezký drago. Tak jo, ale je to 1-1, bod pro Citrona. To se povedlo, tohle, to bylo, to postavil hezky teda, jako hodně jsem přemýšlel, kdo točí Reddit a dobrá práce. Tyjo, já jsem, jako reálně, jo, jako vypadá, mě hnedka napadlo Reddit, ale jako reálně mě to nenapadlo. Fakt jedinej, co mě napadlo, tak byl Ment, protože ten silikon je taky jede Reddit, co jsem tak jako viděl. Mentý, no, jede. Jo, jo, a jinak teda, double power tohle, a jinak fakt mě to nenapadlo, no, škoda, hele, nevadí, máme tady ještě poslední kolo. Ještě. Jo, to jo, no. Já jsem poprosil pana Eru, ale Eru tady je, asi není. Afoka. Tak ať nám tady, ať nás tady neotravujou monstra. My si tady zahrajeme Citrona mezi těm na lovce monster. Ať asi půjčem prezidentský palác, či palác, jo, jo, jo. Apartmán. Ano, ano, běž se tam zatím ubytovat, máme tvůj pohled. A to je postěl. Ty, to se stalo snad poprvé, že mě lukostřelec ten skeleton netrefil. Stalo se vám to někdy? No tak my jsme na hard obtížnost, takže ta šance, že tě trefí, je fakt velká, ale když se hejbeš, tak může se to stát, no, že tě netrefí. Aha, OK. Citrone, jdeme se koukat jinam. Počkej, já před nás dám ten shelter box, jo, to je ta motivace, to je ta výhra. Přesně, koukej se do něj. Koukej se do něj. Jo, jo, koukám taky, koukám, došel krupečky, já ho takhle otevřu před tebou, ať to vidíš. Ach, tady toho. Tady máš ještě nějaký věci, jo, ti tady všechno předechám. Nějaký peříčka. No, to seš hodnej. Nějaký písek. Zadám si pěškůrky zatím, ne? Ale tak, jo, to bychom mohli. Ne, ale písek se mi hodí, mně se nechce ho těžit vůbec, i když mám celou poušť. Aha, no tak prosím, tady ho máš. Je, děkuju, on je tak hodnej, já ti dám like na video za to. O, tak děkuji. To cením, to fakt cením, to byste měl udělat ty videa, dámy a pánové. Tak já to tady zatím uklidím, ten shulker, ať to vypadá líp, ta výhra. Vezmu si písek, ten jsem dostal. Vem si kosti, ještě tam jsou dvě kosti, co jaký můžeš vzít. No, a já mám pomalý hotovo. OK, dobrá, drago, tak pak můžeš zase odpočítávat. No, tak 3, 2, 1, teraz. Tak pojď. Jirka Král. Ano. No. Ty jo, ale tak. Nevadí to, GG, gratuluju, Citrone. Tady no, máš svou zaslouženou výhru. Bál jsem se. A víš, co jsem si říkal, že postaví lišku a že to bude Natila třeba. Úplně jsem si říkal, to bude Natila a byl to Jirka Král, ty jo. Prosím, tady máš svou výhru, Citrone. Děkuju. Já bych moc rád aspoň teda ti dal raketky na cestu domů, jestli seš pro, jo. Aspoň ty raketky. Tak to děkuji. Mám 13 raket. Tak to děkuji. Ano, to je pro tebe. No takhle, já jsem tady doma, takže můžeš si vzít ještě raketky, jo, protože já nikam nepojedu, takže. Tak mi je ukradl. A tyhle stavby, ty mi tady prosím nechte, protože jsou moc hezký. OK, ano, tak jo. Tak jo, děkuji, Citron, že jsi takhle dorazil. Já tady děti ještě takhle krásně. Tak, paráda, máš to rovnou takhle všechno. Jo. Moc hezký, děkuju. A jo, tak jo, děkuji, snad si užiješ svůj poklad. Svojí ano, zíhru. Ano, určitě. A měj se hezky, ahoj. Tak jo, mějte se, opatrujte se. Taky. Pěknou cestu. Čau. Ještě počkejte, než odejdete, pojďte do hotelu, já vám za to taky něco dám. Pojďte dál. Tak jo, tak díky, ale to měla být výhra, Citrone. No jo, tak je to takový menší obchod, měli jste dobrý program, já to tady zavřu za váma akorát. A pojďte si tady dál. Mě napadlo, že když jsem mluvil o té Natile, že bych vám mohl dát jako tu lišku třeba. Protože já tady mám lišek fakt spoustu. Jo, tady je Galactus, počkej, pojď dál, Halo. Jo, díky. Tady je Galactus, toho znáte. A tady mám lišky. OK. Tak, když pojete dál, rychle za sebou zavřete. Ne, už je to. No, to nevadí, ona se potom vrátí. Ale zavřete za sebou rychle. A já tady takhle pustím vodu, jo, nelekněte se. Okej. Okay.
Oni totiž plavou, jo, ty lišky, ale nechce se jim ven. Aha, dobře. Děláme ještě víc místa a tak, a teďka nějakou, já bych vám dal oranžovou, ta je jako Natila, že byste si ji mohli po ní třeba pojmenovat. Ok, tak jo, tak jo, hele, a sledujte můj styl, jo, takhle, a už jsem skoro venku, moment, jo. Hele, mám to zastavit tak. Nebo ne, když tak? Jo, jo, zastavíme to teďka, jak jo, ta liška okay. Bude venku, tak zadělat pískem, prosím. Nemám písek, tak máš písek? Já mám, trošku mám, dobrý, to by mělo stačit takhle. Tak, a lištičku máte v lodi a buď teda okay. Si ji můžete odvíst lodí, což byste ale měli daleko, anebo já jdu ještě pro laso, zkusím najít, a že byste si ji mohli odtáhnout. Ok, tak jo, já jakoby jenom mám takový špatný pocit, protože já když jsem si minule tahal zvířátko, tak se mi jaksi ztratilo v dimenzích, víš? Tam se tahal ledního medvěda a on přes ty portály se probugoval pryč. No, já přes nedr bych jsem to ani není těhal. Ty jo, ale já jsem třeba tahal lišky pro Java, jako do jeho shopu, protože on tam už neměl žádný a šlo mi to normálně, šlo to v pohodě. Jo, tak možná to bylo tím, jak ten lední medvěd je velký, no, nevím, zkusíme, uvidíme. Snad se nestratí. Jo, teď jo, já už jdu za váma, beru lead a když tak jeden z vás bude mít taky lead, jo, abyste to okay. Mohli kontrolovat, aby neutekla. Jo a prosím vás, ať vám nepřeskočí, jo, přes okraj, protože ona se potom bude pohupovat a pak už jí z toho nejde dostat, protože on se sčítá full damage, jak prostě se furt houpe nahoru a dolu, tady máš halo. Počkej, jedno, teď vůbec nevím, o čem se mluví, Drago, ty to víš? A keď ona bude houpat se na tom mostě, keď bude hodit na tom, a tak ona jak bude padat dole, tak bude vždy dostávat full damage, který se bude sčítávat. A potom tak zomre. Tak máš polakáši. Jo, to naštěstí to nebylo pojmenovaný, hey, no, ale... Ah, mami. Jo, hezky, dobře si chytil, a dobře. Tak jo, tak běžte k portálu s ní a vás ještě doprovodím. Okay, co se stalo, jsem to nebyl. Ale nic, tady máš pírka. Liška sežrala na kaši, jo. Pardon, Natila sežrala na kaši, jo. Chytej někdo. Kdo má to ten lead? Tady je. Dobrý, tady. Mami. O, oh, paráda. Ona má ten lead, počkej, hodím toto, Berry. Počkej, Citran. Hodí Berry, no, a ona to pustí. Tak. Takhle jí můžeš dát i meč třeba a když jí dáš meč s fire aspektem a zabije kuře, tak normálně dropne pečený maso. Hustý. Takže na tom si můžeš udělat farmu a taky ti bude sklízet nether, sweet berries a tak, ona toho umí spoustu liška, jsou hrozně zajímavý. Ok, tak to je hustý. Jsem ani nevěděl to s tím mečem upřímně, jsem se rozvěděl. Jo. Hele, bacha na gásta, jo, slyšel jsem ho, tak aby po nás nevystřelil. Ne, oh, ne, naše liška. Ne. No tak vám už žádný zvíře nesvěřím. Ne. Tragédie, nejenom že Citron vyhrál, ale ještě to, no. Nám nejsou souzený zvířata, fakt že ne. Tak já vám slibuju, že na streamu vám nějakou lišku bezpečně dopravím a jenom jestli bude chtít, jo? A řeknu jí, co se stalo. Ok, tak jo. Ale děkujem, Citronej, tak díky. No, dámy a pánové, jo, pardon. Vám děkuji za sledování tohoto videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr, zvoneček, kanály kruku máte dole v popisku, stejně tak i můj Instagram, budu rád, když se podíváte na všechny sociální sítě, jak kluků, tak i moje, a děkuji moc klukům za účast ve videu, mějte se hezky a F pro lišku do komentářů. Zatím čau. Mějte se a zatím čau.